Tak a už vítám všechny s životním číslem 9 u vašich predikcí na srpen. Máme, vstoupili jsme do Lví brány 26. července, která bude kulminovat 8. srpna, jak tomu ještě udělám zvlášť vhled. Pro nás to znamená, že se máme otevřít hojnosti a stoupnout si do té majestátní síly Lva. Jsem zde samozřejmě i pro osobní výklady a pro kurz tarotu. Tak, co tu máte? Eso poháru. Krásná energie. Já se omlouvám, já si budu muset doběhnout pro svíčku, protože mi tady přestala hořet. Tak, jsem zde, plaším tu Merlina. Tak, zapálíme znovu. Tak. Máte tu krásný eso poháru, což je nádherný nový začátek v lásce, jo. Úplně tam překypujete těmi city. Ty emoce tam budou rozhodně stříkat. Srpnu. Hop. Šestka pentaklů. To je karta vyrovnaného braní a dávání, jo. Takže vy v podstatě ve všech vztazích, které žijete, tak je dostáváte a dostanete v tom srpnu do rovnováhy. Tak. A mám tu čtyřku mečů, což je takový odpočinek. Vy si prostě hodíte nohy nahoru a budete prostě odpočívat. A v klidu si počkáte na toho prince poháru, co vám tady krásně jde s tím plným pohárem chytů. A hned pod tím máte slunce, jo. Nádherná energie pro srpen. Koukneme na práci. Tak, tam budete balancovat pracovní oblasti. Budete přemýšlet, co se vám povedlo, nepovedlo. Jak dál? Král pentaklů. To znamená, budete už i tam počítat nějaký ty svý hmotný statky, jak se vám ty minulý pracovní třeba i investiče nějaký vyplatily. A máte tu prince holí, což je hodně taková vášnivá energie. A vidíte, že on tady má i lva. Jo, tedy jdeme zase do té lví brány. A na spodku šermičku poháru, jo, takže v té pracovní oblasti vy budete mít i spoustu na výběr. Tak jo, ale pozor, abyste zase nepřebrali, jo. A hned pod tím mám devítku, takže myslím, že vy to krásně vybalancujete. Jo, vybalancujete to. Tak, koukneme se na lásku. Hop. Tak, páže pentaklů, to je nějaká nabídka už pevnějšího rázu. Úplně se mi tu vyskočila teďko desítka holí, jo, takže vy možná máte pocit, že prostě máte nějaký velký kříž na těch svých ramenou. Avšak zároveň si uvědomujete, že jste mágem svého života, jo, že jste opravdu tím tvůrcem, tedy vy si tam budete tvořit a že se když se podíváte, tady máme symbol nekonečná, tady máte symbol nekonečná, jo.
Vy opravdu budete tvořit. A na spodku mám trojka holí, jo, což už je jasný rozhodnutí, jo. Jasný rozhodnutí, už vy prostě čekáte jenom tady na tu loď. Ať k vám připluje a hned pod tím mám zase slunce, jo. Mám tady dvě karty slunce. Jo, takže moc pěkný to pro vás vypadá. Na ten srpen. Tak, snažte se. Velká láska si zaslouží, abyste se pustili do toho, k čemu se cítíte vedení. A na spodku mám osvoboďte se. Je na čase vzít svůj život opět do svých rukou, jo? Tady mi to krásně i koresponduje tady s tím lvem, s tou vybranou, jo? Postavit se do té síly toho lva, osvobodit se od všeho, co tady vás tlačí na tom rameni, jo? Odhodit ty hole. Korunní čakra. Uvědomuji si, že jsem součást zdroje a můj život řídí vyšší moudrost. A na spodku mám taky odpoutání se, jo? S láskou a vděčností se odpoutávám od toho, co neslouží mému vyššímu poslání, jo? Osvoboďte se, odpoutejte se. Dvě karty různých setů, ale říkají v podstatě úplně to samé. Jo, odpoutejte se, osvoboďte se s láskou a vděčností od toho, co už vám neslouží. Tak. Rady. Ano, s vykřičníkem. Velké šťastné změny. A pak tu mám nepravděpodobné a na spodku ne. Jo, ale tady mi to jde opravdu tady ty dvě karty do toho, že vy pokud neodhodíte tady ty hole, jo, pokud opravdu se neodpoutáte vlastně od toho, jo, tak pak opravdu není moc pravděpodobné, že by se vám povedlo to, co chcete, jo. Tedy je třeba, abyste k tomu něco také udělali, jo, a pak tu mám. Zvolte si nový směr a do několika týdnů. Až jednocení. Spojuj sílu svého těla, mysli a duše. Jo, tak je moc pěkná karta. A ještě tady na mě vykukuje, která chce mi něco říct. Že nechte snah všechno řídit. Nechte situace přirozeně se vyvinout. Tak jo, to by byly vaše predikce na srpen. Já vám moc děkuji za shlédnutí a budu žeš ráda, když mi dáte vědět, jak to s vámi rezonovalo a uvidíme se u nějakých dalších hledů. Naschledanou.